Zdravíčku, vítejte u 11. části druhé epizody druhého dílu poločasu rozpadu. A mimochodem je to let's play, takže v minulém díle jsme nakrmili vrtulník koulema a zničili jsme jednu automatickou ostřelovací věc. Nebo aspoň doufám, že se nám to povedlo. A teď musíme najít taťku Šmoulu, který na nás doufám oddaně čeká venku. I když je to tak trošku sabotér. Ale nikdo není dokonalý. Potřebujeme se dostat k naší skoro manželko přítelkyni Alik? No sakra. Seš hajzle. On není tady, že ne? Je tady, dobrý. Takže využijeme toho, že tady neomezené neomezený přístup k granátu. Au. Dík. Jsem potřeboval, veď. No tak, myslím, že půjdeme pryč. Trošku. Budeme opatrnější poněkud. Potřebujeme se dostat, no tam je Alice, pojď. Takže v podstatě jenom proběhnout. Jdeme pryč. Jsou nějaké pozůstatky kombajnů. Au, vole. Au. Tak nic. Vole, což proč se to neužít víckrát? Já podívám se nahoru. Tak to by bylo. Už dělat nemusím teď. Sakra. Tak, tak pryč, jdu pryč. Stačilo už. Tak jo. Podíváme se. A dík. Dík za chválu. Samozřejmě taťka Šmoula zase zmizel. Tak trošku ďábel. Normálně u něj. Nemáte náhodou nějaké lékaničky? Aspoň jednu. Tady je to auto, které pojede na Havaj. Se mi taky líbilo. Tak jdem. Snad. Not only did they help me fix the car, they threw in a bonus. Special this week only. It's like an onboard radar for you guys. Picks up little beacon jobbers like this one here. We've hidden a bunch of these things out there in the field to signal emergency stashes. So keep an eye out. When you see your dashboard light up, you're gonna want to stop and investigate. I'll fill you in on the road, Gordon. Thanks again, you guys. Co, máme štěstí. Jenom tenhle týden. Tak jo. Takže stejně si myslím, jestli tady nejsou ty kraviny. Už tady? Tohle máme sbírat. A, tak asi to nepotřebujeme teď. A nic, nevím. Stačilo. Jdeme to tady trošku pobít. Sakra. Opatrně. Au, au, au. O, sakra. Ježíš, já se tady nechce být. No, tady už to nejde bez auta. Nikdy bychom chtěli. Počkej, počkej. No, je pryč, jo. Prdele. Ještě nevidím dozadu. No, tam je. Tak jo. Uděláme ten achievement. Já nevím, kdy budu mít ještě čas na to. Já, dobrý. To je jedna z mála částí, kde se dá vystoupit. S mýma čtyřma životama. Ježíš. Tak jo, to musím. A jo, dáme si ho dovnitř. Pro jistotu. Tady myslím něco je. Že jo? Nebo ne? Podezřelé. No, podívám se tam aj tak. Pro zajímavost. Třeba to je. Já nevím, jaký to má dosah. Ten radar, takže. A to je. Takový, to je myslím easter egg tohle. Dvě kostry. Navždy spolu. A zase nemají nohy ani ruce. Nějaká kletba tady. A tak dobře, nechám vás tam. Tak. To vypadá lehce nepohodlně, ale dobře. Jo, já jsem věděl, že tady tohle. To je takový achítra. Easter egg menší, ale neviděl jsem, kde je. Tak. Není to nic zásadního. Aspoň víte, kde to je. Ukaž, co umíš, Alex. Oh, počkej. The radar's going off, Gordon. Tak. Jo, tady, tady to někde. Nahoře? Ne, brdal. Tady?
Sakra. No, tohle další zdržení menší. A jo. Ty mě nebudeš rozkazovat, Alex. Sakra. Ještě mě sakra vynadej, že vypadám blbě nebo něco. Já jsem krásný, sakra, přecí. Šmoulu tam necháme. A co je tady? Nic? Sakra, jsi nějaká chytrá, ne? Takže... No. Potřebujeme se dostat dovnitř, nebo... To rozbít? Chci rozbít. Sakra. Jo, přes to okno. Ne, to nejde. Tak možná vybuchnout? Krise? Alex? To je ona. Dobrý. Takže... Pět jich je. To víš. Já vždycky všechno vyřeším. Vždycky. Akorát teda jsem to ještě nese... A jo, to je... Tohle vlastně nepotřebuju mít. Akorát potřebuju najít tu skrýš. Trošku zmaten, lehce zase jedno. Asi. Tak jo. A pořád žádná lékárnička. Pro jistotu. Vezmu všechno. Jsem. Aspoň něco. Jo, tady něco ještě možná je. Tady si někdo... Tady je to... Firing range. Nevím, jak se mu říká česky. Tohle teda nepotřebujeme teď. No tak sakra. Dobrý. Člověk se dostane v určité době do fáze, kdy začne rozumět víc angličtině než češtině. To mám z těch her a filmů. Používání internetu. Já se teda snažím nezapomenout češtinu. Hodně lidí... Já vím, vidím dost lidí, kteří třeba přebírají anglická slova do češtiny. A i když to není úplně potřeba. To... nevím, nějaký příklad. Třeba v Minecraftu je to hodně vidět. Grifování, bloky. A všechno tak, až prostě... Věci, které se dají přeložit, tak se raději přeloží... No, nepřeloží nějak a prostě se použije anglická verze. Trošku počeštěná. Ale to se asi dělalo vždycky. Sakra, kde je? Mám ho ještě pořád? Samozřejmě, že nemá. Ous. No, tam je, dobrý. Asi jsou aj lepší příklady. Co nejsem jistý, já jsem už starší ročník, takže si nepamatuju. Už si nic moc nepamatuju. Pamatuju hodně, ale nic zásadního. To, co bych měl. No, tohle bude jednoduchý achievement. 15-20. Tohle myslím, všechno bude v rámci téhle jedné mapy ty schované věci, takže... To bytom se hodíme tam. A jdeme dál. Hop. A ještě všechno tady pobijem. Ať na to nemusíme myslet. Tak. Sakra, kde je něco? A teda, kde je ten achievement? Teda, sakra. Kde je ten trp... Šmoula. Teda bych neměl hrát hry. Ráno. Tak. Ne, uložil jsem to. Ty vole. Tak jo, to zrychlím. Krásný je šmoulí kraj, to je Skoholaj. Šmoulové tu žijou pod tou skálou. Teď je šmoula šmoulinka, modrá šmoulí krev. Dobrou. No někde tady jsme byli, myslím, sakra. Takže pětkrát něco zabije, vždycky, protože mám jenom 4 život. A jde se jí hajzle. Šmoula se furt ztrácí mezi tím. Takže počkej. Sakra. Kde to bylo? Tam, to až dál. Takže tohle zatím, tady můžeme jít pomalu. Se víc ukládat. Tady to je. Ty
jako čím dřív se tohle, pořád nějaký komplikace. Jako já chápu, že tímhle se snaží prodloužit trvání hry, že to není asi tak dlouhá hra, ale některé věci jsou poněkud zdlouhavé, takže tady myslím to je. Jo. Tady myslím součást dalšího achievementu aj. Jo. Dobrý, konečně. Tady je takový menší puzzle, který člověk musí zamyslet, jak se dostat nahoru. Není tady žebřík, nejsou tady krabice, nejdou sem dostat krabice ani. A potřebuji se dostat sem. Zrušit tamto tu elektřinu nebo co. No ale máme tady neomezené množství granátů. A tohle. A vzal se, že už to někdo použil, takže jedině, co musím udělat, je tohle. Hop, hodí tam granát pod to. Kašel se. Gordonem poháněna raketa by to měla víc. Kašel se. A hop tam. Opatrně. Dobrý. Jaký to jmenuje? Aha. No, tak asi až potom. Až to otevřu. Jo, dobrý. Cage checker Gordon propelled rocket, takže dobrý. A to byl vlastně jenom pokrok, ten cage checker. Každopádně to by mělo být hotový, ta raketa. Dobrý. No, teď musím jít dolů. A tady jsou, počkej, tady jsou, a jo, dobrý. Jsou schody, ale nefunkční poněkud. Dobrý. Tak konečně jsme sehnali ten raketomet. A dobrý. No, tohle vypadá, že tady se bude bojovat s něčím. Asi. Nepříjemným. Asi trošku. I když nevím, možná ne. Šmoula je kde? Rocket launcher. That'll come in handy. To není raketomet. To tě jenom Gordon rád vidí. Tak pojď. Sakra. Musíme to otestovat někdy. A, počkat. Tady je víc toho. Tady je víc těch skrýší. Asi. Dobrý. To musím uložit. Tady je to, myslím, trošku z... udlané tak, aby to nebylo jasné hned. Oh. No, kdyby to byl achievement na pálení zombie, tak jsem měl příležitost teď. We're getting a signal, but I don't see anything. What do you think, Gordon? I don't think. Já se snažím moc nemyslet, raději. Oh. Tak jo. We'd never have known this was here without the beacon. To je fakt. Když teda... Tady to bylo trošku podezřelé, tady. Au. Dík. Tak jo. Ještě čtyři. Teda dvě. Behind you. Oh. Uh-oh. I think the zombies want their stuff back. Tak jo. Tak ono. Kde je další? Uh-ohs. Tak pojď. Já budu se tady zdržovat tímhle. Seč. Oh. Promiň, Alex. Jsi tě spletl ze zombí? Trošku. Jo. To je v pohodě, tyjo. To je fakt, ty barely jsou nejjednodušší. Na ně. A já jsem mohl použít ty rakety. To mě teda nenapadlo. Tak nic. Příště. Rakety ještě použijem. V blízké budoucnosti, no nevím, jestli v blízké, ale někdy. Teď už to není potřeba. Sakra, jo, tam tady, jsem trošku měl strach, že ten, když dopustí zabiju taťku Šmoulu. Že on by se tak trošku zasloužil. Někdy. Tak pojď. To musím otestovat. Lepší příležitost už nebude. Asi. Běž pryč, Alex. Oh. No, tak tohle je raketový trpaslík. Sakra. Ještě, že tady je to ukládání. Stálo za to. Tak jo, přijde příště.
Budeme pokračovat s blbostma? Teď se potřebujeme posunout. Zase jednou. Oh. Prdele. No. Trošku to nasměruje, mám. Počkej, to tam je pořád? No tak. Já to trošku projdu tam, ještě. Kuli mají skoro stálou. Oh. Aha, takže on je to víc tady. Sakra. No. To se asi nepočítá do achievementu, ale... Můžu to sebrat. Sakra. Jsem si mohl vzít tohle. Tak nic. Zase... To je nevýhoda toho, když člověk... Hraje poprvé, nebo... Co člověk nepamatuje, a je rychle zpátky. Hej. OK, Alex. Nepočkám. Hehe. Musíš být rychlejší trošku. Musíš proběhnout. Oh, ty vole, co je praze? Ne. Ty vole, mě to tak vyt... Kočkou občas pije krev. Krásná ješko. To mám s duškou do libost asi. Tyho člověk by čekal, že když tam bude achievement zahrnující trpaslíka, tak to nebude trpaslík, který člověka vždycky vyhodí do vzduchu, sakra. Ne, jakože... Já chápu, že se to stane občas, ale když se to stane prakticky pokaždé, když se ho dotknu, tak je to tak trošku zbytečné možná aj. Nevím. Já jsem klidný člověk většinou, ale... Některé věci mě dokážou vytočit. Možná tady ještě bude ten achievement. Teda, možnost na zabíjení nepřátel pomocí auta. Ty jo, možná ne? A možná jo. To vypadá podezřelý tady. Sakra, kde seš? Ty jo, je tady pořád? Není, že ne? Prdele. Wake me up when you get back. No, tam je. Fakt už toho nechte. Strašný tohle. Jako už docela zvládám jezdit s ním, ale... To jak mě vyhazuje do vzduchu, je fakt šílený. Kde seš tady ještě? Není, že ne? Ty vole, tak a to by stačilo možná? Ne. To bylo moc dlouhavé. Takže... Tady ještě bude snad čas, kde můžu získat ten achievement. Už mi chybí tak 5 nepřátel na přejetí. Myslím. Oh, co tam bylo? Vypadal jak Hunter trochu. No takže já jsem minule zmiňoval, že... Tohle je myslím rok 2007, jako... Tahle hra. Nebo ne? Jo, myslím, že to 2007. A v té době... myslím, už vyšlo první Crysis, takže... Jako je to pěkný docela, ale když to srovnáte s Crysis, tak to prostě nemá šanci. Graficky. To v podstatě na engineu. Half-Life 2, který je z roku 2004, takže... Nebo sakra, je to... Je to 2012? Já myslím, že ne. Myslím, že to 2007, ale kdo ví. Nebo demo 9 možná. Každopádně některé hry v té době už byly mnohem propracovanější, graficky. Ne, že bych na... A jako... A jde to, no. Je to... Rozhodně to méně žere... Nebo, je to méně náročnější než Crysis. Uh-ohs. Myslím, že tam dojedem. Alice by nám měla něco říct. Asi? Tak říkej. Je to nějaký podezřelý. Oh. By se neměl ani přibližovat k tomu Hajzovi. Tady něco je. Někde. Potřebujeme tady být vůbec? To je trošku nezvyklé, takže to tady projde. A tam bude něco asi zadělaný někde. Že jo. No, tohle vypadá... To vede někam dolů? Tam něco bude potřeba vyřešit.
asi. Ještě tohle možná můžem přeskočit tím pádem. Čekaj, sakra. Jo, jsou tady mrtví. Hard to be sure. Jako vždy. There's so many ways to die out here. Rebelovi zase jednou nepřežili. Nesvadí to na kombajny, jo. Co už tě říznu. Si zadřel třísku a měl z toho depresi. Čekat, takže tohle hodím dolů. Pryč s tím. Jdem pryč. Třeba se někam dostat. Pří. Dělej. Alex se nedá přežet. Sakra, seš tam dobrý. Je. Pitomej. Šmoule. Tady je to nějaký podezřelý. Tady určitě bude nějaká věc potřeba vyřešit. Ale uvidíme. Jinak už přemýšlím, co budu hrát příště. Teda dál. Po epizodě 2, nevím, už jsem za polovinou by řekl. Sakra, kde je zase? Prdele. Jsi tam? Není. Rychle. Rychle jsem, krásná již mojí zemku. Strašný. No takže přemýšlím. A asi to bude Black Mesa. To je mod, nebo... No předěl, byl to mod, když je to normální hra. To předělávka Half-Life 1. Do moderního kabátu. Takže... Vypadá, že bych mohl zkusit. Bylo mi to doporučeno. Už víckrát. Tak se kde seš, Alex. Nauč se držet toho zatraceného šmoulu. Ty vole. Kam? Co? Kam? Dovnitř čeho, sakra? Dobrý, toho tam necháme. Ole. Ne, ne. Ti dám Gordon furt. Tak jo. Tohle bude chtít. Uložit napevno. topení, jo. Co se těšil na topení? Ty mají tady co, hantři? Ne. Kde jste? To vám neprojde. Jo, nová hudba. Zase jednou. Jsou. Sakra. Já chci použít topení, tyjo. No, tak to bylo zbytečný. A tam je. Tak. Jdeme na věc. Tak ne. Tady to není dobrý. Topení je dobré, ale chci to trošku víc možností pohybu. Štvat na to. Jdeme dolů. Jo, to je ono. A to mi to naznačuje, že bych měl asi používat tohle. Nebo ne? Potom. Tak jo. Pojďme na věc. Jste? Sakra. Jo. Ne. Lehčí nevýhoda kuše. Naštvat. Sakra. Prdele. Já nemůžu chodit. Vole. Jak to, že jsem mrtvej zase? Tak ne, tam nepojď. Shit. Ty, já se fakt... Tak už je dobrá, ale ne pro mě. Já na tohle nemám moc... Nemám ty správné reflexy asi. Takže... Sakra, nebyly tady lékárničky. Špatně. No tak, to jsem si teda nepomohl. Plně. Ježíši.
Ty vole. No, jsem tady v hajzlu, docela kvalitně. Dobře, Alex, je na čase mě zachránit. Víš, jak jsem tě chránil, když jsi byla mrtvá, že jo? Tak teď mi to můžeš oplavčit. Oplav, pomoct nějak. Jo, dobrý. Se bude hodit. Ty vole. Se tady strapníme trošku. Dobrý. Tak pojďte, sakra. A jo. Ne. Nepřijde lidu? A zjiště na fans. Čekat. Aktivní odpad. Jsme. Takže já jsem nepřítel lidu a Alex je Vance. Oh shit. Bylo lehce zbytečné? Tak jo, má věc. Ježíši. Už jste šli pryč? Je. Sakra. Já to musím dodělat. Sakra, co děláš? Oh. Tak jo, má na věc. Slyším to. Gordon. Co je? Dobrý. Ježíš, kolik jich je zase? No tak je na čase použít něco fyzikálnějšího. Zvládnem. A jak? Jo, oknem možná. Oh, pff, ne. Tak jo. Pojď sem. Váž. Ne. Ježíši. Ty vole. Jsem se chtěl uložit tady zrovna. Dobrý. To auto pomáhá docela. Ty vole. No to je teda na poněkud moc. Uf, takže tohle možná je ono. Teda nevím, jak jsem to přežil. Nic moc, teda jsem se nepředvedl úplně. Oh. Dokonce jsme ani jsme dostali ven. Tak jo. To bylo zbytečné, ježišmaj. Zase jednou jsem se to zkomplikoval. Tak jo. Takže nevím, kolik jsem s tím ztratil času, snad ne moc. Ne, nebylo úplně povedené, ale jakž takž. No ale to nejvyšší obtížnost, takže co čekat. Dobrý, těžká. Jo, ještě potřebujeme zrušit to pole, aspoň. Když už jsme tady. Jo, takže je potřeba se dostat nahoru, tak jo. Myslím, nebo ne, sakra? Yes, ne, počkat. Nahoře nic nebylo vidět, takže to bude tady. Ne? Počkat. Tam? A to bude nahoře. Takže nahoru to zrychlím. Vůbec není. Uh-oh. No to ne. Fakt? Sakra. Tak jo. To zvládnem. Možná. Dobrý. Tak jo. Teď můžeme použít tu kuši konečně. Nebo? Pšš.
sakra. Tak nic. To jsem úplně takže nečekal. Ještě takový otvor. Se jajzne. Jo, teď se hodí. Sela. Dobrý. No, někdy se stane. Chybička se vloudila. Tyjo, doufám, že tam ten šmouloidní krám zůstal. Tady to je, ne? Sakra. Tak kde to je? Já tohle nebylo otevřený původně. Prdeli. Tak jo. Zrušíme, je to. To je skrku. Nebo takhle. Jo. Tohle by mohla otevřít Alex možná. Nebo ne? Achievement. There's the power source for the shields. They haven't skimped on security either. Let me see if I can disable the shields and get you closer to the reactor. Ježíš, ještě není hotový. Okay, it looks like I can open them from here, but I won't be able to come in with you. Here goes. Dobře. To je něco jako náročného zas. Možná nechám na příště, až sakra to je. Pro případ, že tam bude zase nějaký nálet něčeho, takže... V příštím díle zjistíme, jestli se odsaď sakra dá dostat nějak. Takže zatím díky za sledování, neváhejte mi dát odběr, like nebo komentář a uvidíme se v dalším díle. Takže zatím, čau.